Zdravím všechny. Vítám vás na mém kanále. Podívejte se na nové video, jak si majitelé světových peněz udržují a upevňují nadvládu nad světovými financemi, včetně Bitcoinu. Před 7 měsíci jsem vydal video s názvem Jak majitelé světových peněz ovládají cenu Bitcoinu, kde jsem se zaměřil na to, jak světové elity ovládají finance, včetně kryptoměnového trhu, který poslední dobou získává stále větší oblibu i mezi drobnými investory. Pojďme se na to podívat. Zeptal jsem se nejdříve na tuto otázku umělé inteligence. Tady je odpověď. Majitelé světových peněz udržují a upevňují nadvládu nad světovými financemi prostřednictvím několika strategií, jako je centralizace bohatství, vliv na politická rozhodnutí, investice do klíčových sektorů ekonomiky a vytváření globálních institucí, například Mezinárodní měnový fond, Světová banka, které utvářejí finanční pravidla a normy. Ale vyvíjejí tlak na regulace a politické změny, které podporují jejich zájmy a budují aliance s vlivnými politiky a podnikateli po celém světě. To je opravdu hodně zajímavá odpověď, kterou nám sdělila umělá inteligence. To stojí za zamyšlení. Pojďme tedy dále. Velkofinančnická košer, mafie a zlovolní finanční loutkáři, vlastnící světové finance, spustili svoji velkou akci vlastně tím, že prosadili svoji obrovskou loutku do funkce prezidenta Spojených států amerických, Donalda Trumpa. A svět globálních financí se dává do obrovského pohybu, přesně podle not velkofinančnické košer mafie. Potom, co po zvolení Donalda Trumpa do funkce prezidenta Spojených států amerických v listopadu minulého roku, tedy v listopadu roku 2024, akciové trhy a kryptoměny výrazně rostly, konec ledna a začátek února 2025 zažil studenou sprchu, naplánovanou zlovolnými finančními loutkáři. Drobní investoři byli opět chyceni do předem připravené finanční pasti. Zlovolní zákulisní finanční loutkáři vypustili na nic netušící investory i na veškerou světovou ekonomiku dvě celosvětově významné akce. Nejdříve se podíváme na jejich první akci, předem připravenou a pečlivě naplánovanou. Akci finanční zákulisní loutkáři spustili o víkendu v sobotu 25. a v neděli 26. ledna roku 2025. Vypustili totiž do světa informační bombu. Svět obletěla zpráva o novém AI modelu s názvem DeepSeek. Tedy o novém čínském modelu pro umělou inteligenci. Tento AI chatbot konkuruje výkonností a inteligencí předním modelům, jako jsou ChatGPT nebo Claude. Má to však jeden zásadní háček: model vytvořil malý čínský startup, kterému k jeho vývoji údajně stačilo pouze $6 milionů a pouhé 2 měsíce času. Model navíc čínská firma nabízí ke stažení úplně zdarma. DeepSeek se tím pádem stal v Americe nejstahovanější aplikací umělé inteligence. A to je obrovská konkurence pro americké technology, kteří takto levně svoje technologie vyrábět neumí. Takže hrozba pro americké technologické giganty je tím pádem obrovská. Zákulisní finanční loutkáři tentokrát použili ke svým cílům: světe, div se, komunistickou Čínu. Finanční servery v pondělí dne 27. ledna 2025 napsali. Server PC Tuning píše: AI revoluce z Číny, DeepSeek zničil trhy a západní jistoty. Odvětví umělé inteligence AI zažívá velké zemětřesení. Z Číny totiž přichází velká rána do jinak dominantního západního trhu, a to ve formě modelu DeepSeek. Další server Expert Digital napsal: pokles cen technologických akcií, zemětřesení na akciovém trhu AI z Číny. DeepSeek otřásá globálními technologickými giganty v USA. DeepSeek podněcuje technologická zemětřesení. Technologie AI v USA se chvěje, čínský DeepSeek je na vzestupu. Globální akciové trhy aktuálně zažívají skutečný šok, který spustili převratné úspěchy čínského startupu DeepSeek s umělou inteligencí. Tento vývoj má významné důsledky, zejména pro americké a japonské technologické společnosti, a vyvolává zásadní otázky o budoucnosti globálního technologického prostředí. Pokles cen technologických akcií Japonsko a Německo jsou také ovlivněny. Oznámení nové technologie AI umělá inteligence společnosti DeepSeek vedlo k masivním ztrátám cen akcií technologických společností po celém světě. Technologický sektor, kterému dlouho dominují americké a japonské společnosti, je nyní pod tlakem. US futures na S&P 500 ztratili 1%, zatímco futures na Nasdaq 100 klesly o 1,9%.
Významné americké technologické společnosti akcie Nvidia pokles o 7,82%, Broadcom pokles o 6,58% a Microsoft pokles o 3,75%, tedy zaznamenali výrazné ztráty. Německé technologické akcie společnosti jako Xtron, Siltronic, SIS Microtech, Kontron a Infineon utrpěly cenové ztráty mezi 5% a 10%. Japonští dodavatelé čipů Tokyo Electron a Advantest se také dostali pod velký tlak, což podtrhlo důležitost těchto inovací pro celé odvětví. Tyto drastické pohyby cen ukazují, jak reaguje trh na známky změny technologického paradigmatu. Zvláště pozoruhodné je, že vlivy DeepSeek nejsou cítit pouze na čínském trhu, ale nabývají i globálních rozměrů. A dále server FT News píše, historický pád akcií Nvidia, toto se ještě nikdy předtím nestalo. Akcie technologického giganta Nvidia zaznamenaly v pondělí rekordní propad o 17%, což společnosti způsobilo ztrátu téměř 600 miliard dolarů na tržní hodnotě. Historický propad ovlivněný konkurencí z Číny. Akcie společnosti Nvidia zažily v pondělí dramatický pokles, dokonce o hrozivých 17%, čímž její tržní hodnota klesla na 118,58 dolarů za akcii. Tento propad, největší v historii amerických společností za jeden den v podobě 589 miliard dolarů, přichází jen týden poté, co Nvidia předběhla Apple a stala se nejhodnotnější veřejně obchodovanou společností na světě. Česká televize hlásí. Čínská umělá inteligence AI DeepSeek spustila volný pád akcií části technologických firm v USA. Velké ztráty zaznamenávají v Evropě i Americe technologické firmy. Investory překvapil nástup čínského startupu DeepSeek a jeho chatbota s umělou inteligencí. Dostupné informace budí dojem, že západní modely jsou ve srovnání s ním příliš náročné finančně, technologicky i energeticky. Odborníci ale upozorňují, že zprávy z Číny nemusí být zcela pravdivé a svěřování dat této aplikaci zcela bezpečné. Burzy odepisují ztráty. Největší čelí výrobce špičkových čipů Nvidia. Jeho hodnota se propadla o v přepočtu téměř 14 bilionů korun, ekvivalent příjmu státního rozpočtu České republiky za 3,5 roku. Trhy znejistilo prohlášení čínského startupu, který tvrdí, že svůj model umělé inteligence dokázal vyvinout s omezeným množstvím starých čipů za zlomek času, který potřebovala konkurence. DeepSeek se rychle stala jednou z nejstahovanějších aplikací na americkém trhu, a to právě v době, kdy Washington nutí ke změnám čínskou sociální síť TikTok, kterou kvůli sběru dat a jejich odesílání mimo hranice země považuje za bezpečnostní riziko. The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win. Okamžitě se objevily otázky na propojení DeepSeek s čínskými úřady, podpořené záběry majitele společnosti Liang Wenfenga během jednání s čínským premiérem. V momentě, kdy ta firma vlastně je již v nějaké fázi, kdy do ní třeba vstupují investoři, tak samozřejmě se objevuje i na hledáčku toho čínského státu a do určité míry tomu nemůže uniknout. Čínský chatbot s umělou inteligencí je pro uživatele levnější v porovnání s dosud nejpoužívanějším americkým chatem GPT. Při prvních testech dokazuje, že umí to samé. Odborníci navíc upozorňují i na další rizika. Uživatelé dnes chatbotům svěřují množství důvěrných a citlivých informací, třeba je nechávají psát a kontrolovat obchodní smlouvy. Jak čínský majitel s těmito daty nakládá a komu je případně dál poskytne, ale nemá koncový uživatel tušení. Václav Vohlídal a David Miřovský, Česká televize. Co se to sakra zase děje? Influenceři točící videa o finančních trzích mají jasno. Jedná se o obrovskou manipulaci. Zde se můžete podívat na část vysílání jednoho známějšího influencera. Viděli jsme tady DeepSeek kauzu a manipulaci s cenou. Nechci se do toho úplně pouštět, protože připravujeme stream a s velmi velkou kapacitou, co se týče umělé inteligence od iinstitutu.cz. Takže tohleto kluci se do toho pustí jakoby do hloubky. Za mě vlastně nevyšly úplně jako nový informace, ale bylo to v určitou dobu prostě bomba a šlo to skrz médiemi. Osobně já myslím, že se jednalo o nějakou manipulaci s cenou. Že někdo chtěl fakt jako sestřelit akcie Nvidia, my se na to dneska podíváme. Prostě bomba a šlo to skrz médiemi. Osobně já myslím, že se jednalo o nějakou manipulaci s cenou. Že někdo chtěl fakt jako sestřelit akcie Nvidia, my se na to dneska podíváme. Je to jednoduché. Velkofinančnická košer mafie pokračuje ve své superhře, mající za cíl ožebračit celý svět.
Akcie amerických gigantů, jako jsou Nvidia, Alphabet a Meta, ztratily na hodnotě miliardy dolarů. Nvidia, která je klíčovým dodavatelem čipů pro vývoj umělé inteligence AI, zaznamenala dokonce historický pokles tržní kapitalizace o 17%, což představuje ztrátu téměř 600 miliard dolarů. Tento pokles je historický nejen svou velikostí, ale i významem. Investoři ztrácejí důvěru ve schopnost amerických firm udržet náskok, uvedl Timur Barotov z BH Securities. Co je to vlastně ten DeepSeek? DeepSeek je čínský startup, který se specializuje na technologii využívající umělou inteligenci pro analýzu dat a zpracování informací. Je známý pro své inovativní přístupy v oblastech, jako je zpracování přirozeného jazyka a strojové učení. Vzhledem k rychlému rozvoji umělé inteligence na čínském trhu si DeepSeek získal pozornost investorů a technologických expertů. Nový čínský model umělé inteligence způsobil paniku na americké burze Wall Street. Dopady na firmy mohou být sice různé, avšak dopad na investory byl zcela jasný. Tržní valuace klesly o stovky miliard dolarů. Kdy investoři v celém světě přišli škrtnutím zlovolného velkofinančnického pera o stovky miliard dolarů. Abyste tomu lépe rozuměli. Velkofinančnická košer mafie má samozřejmě pod kontrolou ty nejvýznamnější světové trhy, jako jsou trhy v USA, trhy v Číně a trhy v Japonsku. Útok tentokrát vedli zlovolní finanční loutkáři z komunistické Číny. Ještě jednou. A dobře poslouchejte. Ke svým finančním cílům zákulisní finanční mafiáni využili komunistickou Čínu. Světé div se využili ke svým zlovolným cílům komunistickou Čínu. Svoji mafiánskou akci a bezprecedentní manipulaci se světovými trhy se snaží zamaskovat za komunistický stát Čínu. Využili k tomu účelu rozvoj umělé inteligence v Číně. Čínský startup umělé inteligence je totiž výrazně levnější než modely umělé inteligence vyvinuté předtím ve Spojených státech amerických. DeepSeek se v pondělí 27. ledna 2025, tedy týden po uvedení na americký trh, stal v USA vůbec nejstahovanějším. Nástup čínské aplikace otřásl americkými technologickými firmami, které zaznamenaly silné ztráty na burze. Stačí tedy pustit do světa nějakou tu šikovnou zprávičku, nyní je to kvůli DeepSeek a začnou masivní výprodeje akcií a kryptoměn na všech burzách. Akcie technologického giganta Nvidia odepsaly dokonce 17%. Bitcoin v pondělí 27. ledna 2025 zaznamenal během dne pohyb až 5% dolů, dokud se trh tento den neustálil. Druhá významná kryptoměna Ethereum se dokonce v pondělí 27. ledna 2025 propadala až o 7% dolů, dokud se trh opět neustálil. Na tradery i na významné světové společnosti podnikající hlavně v oblasti umělé inteligence byl dopad celé akce DeepSeek obrovský. Přišli tak o své obchody na akciovém trhu i na trhu kryptoměn. Propad technologických firm způsobil lavinovitě i propad všech světových burz. Od největší světové burzy Wall Street po ostatní burzy, jako jsou japonská burza a evropské burzy. Vypláchnuty byly pochopitelně i kryptoměnové burzy, které odnášejí takové propady nejvíce ze všech. A investoři tam přicházejí o nejvíce peněz ze všech. Velkofinančnická košer mafie opět vydělala tučné zisky. A co je hlavní, tato finančnická košer mafie si definitivně udržela nadvládu na globálním finančním světem, který dokonale ovládá tak, jak je to pro ně potřebné a výhodné. Velkofinančnická košer mafie tak kdykoliv může přijít s dalšími, takovými, předem připravenými a pečlivě naplánovanými akcemi. Až je opět vyženou ceny světových akcií a ceny kryptoměn do obrovských výšek, tak znovu udělají opět tutéž osvědčenou finanční operaci a opět se královsky napakují a dále budou mít globální finanční svět pod svojí kontrolou. Investoři a firmy podnikající na finančních trzích jako vždy prodělají. Jsou jak ty ovce uzavřené v předem pečlivě a mistrně připravené ohradě. Tak aby si toho nevšimli a dál zůstávali v chapadlech velkofinančnické košer mafie. Tím byla akce DeepSeek úspěšně zakončena a košer ředitelna světa si spokojeně mne ruce. Nyní se podíváme na jejich druhou akci, opět předem připravenou a opět pečlivě naplánovanou. Tuto akci odstartovala jejich nejvýznamnější loutka, sám prezident Spojených států amerických Donald Trump. Podívejme se, co se stalo. Donald Trump o víkendu v sobotu 1. února 2025 oznámil zavedení cel na dovoz z Kanady, Mexika a Číny, což okamžitě vyvolalo reakci na finančních trzích. Akcie po celém světě rapidně klesly, zatímco americký dolar posílil na historické úrovně vůči několika měnám.
Rekordní pokles zaznamenaly hlavně kryptoměny, které se obchodují 24 hodin denně a 7 dní v týdnu. Tím pádem jsou vystaveny nepříznivým zprávám, přicházejícím právě o víkendu. Investoři do kryptoměn to opět schytávají nejhůře ze všech. Takže takové obchodování kryptoměn 24/7 se ukazuje jako poměrně nevýhodné. Podívejme se na článek z pondělí 3. února 2025, ať se dozvíme, co vše se stalo, když loutka majitelů světových peněz Donald Trump ohlásil zavedení uvedených cel. Trumpova cla drtí trhy, akcie padají. Článek napsal Lukáš Voženílek. Donald Trump o víkendu oznámil zavedení cel na dovoz z Kanady, Mexika a Číny, což okamžitě vyvolalo reakci na finančních trzích. Akcie po celém světě klesly, zatímco americký dolar posílil na historické úrovně vůči několika měnám. Světové finanční trhy v pondělí zažívají prudké poklesy poté, co americký prezident Donald Trump oznámil nová cla na dovoz z Kanady, Mexika a Číny. Investoři se obávají, že tato opatření mohou vést k obchodní válce s širokými dopady na globální ekonomiku. Evropské i asijské burzy zamířily do červených čísel hned po otevření burz. Panevropský akciový index Stoxx Europe 600 kolem 10. hodiny dopoledne klesal o 1,3%. Index PX pražské burzy odepisoval necelé 1%. Poklesem na záměr amerického prezidenta Trumpa uvalit cla na Evropskou unii reagují akcie evropských automobilek. Ztrácejí tituly Volkswagen Stellantis, ale také BMW nebo Mercedes či výrobce nákladních aut Daimler Truck Holding. Ztráty se pohybují kolem 5 až 7%, informuje server patria.cz. Japonský index Nikkei se propadl o 2,7%, zatímco australský akciový trh, který často reflektuje vývoj v Číně, ztratil přibližně 1,8%. Americké akciové futures rovněž signalizovaly silnější výprodeje. Hlavní indexy ve stejnou dobu oslabovaly od 1,3 do 2,6%. K výraznějším pohybům došlo také na devizových trzích. Kanadský dolar oslabil vůči tomu americkému na nejnižší úroveň od roku 2003, mexické peso se propadlo o téměř 3%, informuje list Financial Times. Americký dolar naproti tomu posílil o 1,2% vůči koši hlavních světových měn. Bitcoin se po oznámení Trumpových cel propadl hluboko pod $100 000. Kolem 10. hodiny se obchodoval kolem ceny $95 500 s poklesem o zhruba 4%. Jifr se v pondělí ráno v Asii propadl až o 26,53% na $2135, což byl podle agentury Bloomberg jeho největší jednodenní pokles v procentech od 19. května 2021. Cla zvyšují obavy z globálního ekonomického zpomalení, což nutí investory k úniku z rizikových aktiv, jako jsou akcie a kryptoměny. Kapitál se přesouvá do tradičních bezpečných přístavů, jako je zlato, americký dolar a státní dluhopisy. Komentuje pondělní vývoj Timur Barotov, analytik BH Securities. Připomíná, že vysoká kolísavost je v kryptoměnách běžná a aktuální situace není výjimkou. Dlouhodobý pohled na trh naznačuje, že tyto propady mohou být součástí přirozené korekce, po které se trh může stabilizovat. Kryptoměny stále čelí růstu institucionální adopce a technologickému rozvoji, což může v delším horizontu podpořit jejich oživení. Slabší růst, vyšší inflace. Nové celní tarify zahrnují 25% clo na dovozy z Kanady a Mexika a 10% clo na čínské zboží, nad rámec již existujících. Trump opatření obhajuje jako nutný krok proti nelegální migraci a pašování fentanylu do Spojených států. Kanada i Mexiko okamžitě slíbily odvetná opatření, zatímco Čína oznámila, že cla napadne u Světové obchodní organizace. Ekonomové varují před závažnými důsledky. Podle analýzy hlavního ekonoma EY Grega Dacka by mohla Trumpova tarifní politika snížit růst americké ekonomiky o 1,5% bodu a uvrhnout Kanadu a Mexiko do recese. Rovněž hrozí, že Spojené státy čelí stagflaci, tedy kombinaci vysoké inflace a stagnujícího hospodářského růstu. Strategové z Barclays odhadují, že cla mohou snížit zisky společností v indexu S&P 500 až o 2,8%. Trump zároveň naznačil, že cla na evropské zboží rozhodně přijdou. To způsobilo propad eura vůči dolaru až na úroveň 1,210 tisícin, nejníže od listopadu 2022. Trhy se obávají, že by podobná opatření mohla dále vyhrotit globální obchodní vztahy a prohloubit ekonomickou nejistotu. Nejvíce budou zasaženy sektory automobilového průmyslu, stavebnictví, potravin a energetiky.
Na finančních trzích vidíme posílení dolaru díky jeho roli bezpečného přístavu. Zároveň dochází k odklonu investorů od rizikových aktiv. Klesají akcie, ale třeba také Bitcoin. Mexické peso s kanadským dolarem v reakci na zavedení cel oslabují. Větší propad lze čekat u pesa podobně jako v roce 2018. Míní hlavní ekonom brokerské společnosti XTB Pavel Peterka. Obchodní válka 2.0. Podle Charu Chananové, tržní stratéžky Saxo Bank, Trumpova cla znamenají začátek obchodní války 2.0. Americká ekonomika může krátkodobě těžit z těchto opatření, zatímco Kanada a Mexiko čelí riziku recese. Uvedla. Pokud cla zůstanou v platnosti jako dlouhodobá strategie, rizika se zvyšují. Společnosti budou nuceny absorbovat vyšší vstupní náklady, což bude mít dopad na ziskovost a provozní marže. Říká, podle analýzy Saxo Bank budou nejvíce zasaženy průmyslové sektory včetně automobilového průmyslu, technologií, maloobchodu a energetiky. Americký automobilový průmysl je silně závislý na globálních dodavatelských řetězcích s hlavní expozicí v Mexiku, Kanadě a Číně. Zejména cla na Mexiko by mohla být velmi ničivá, zejména proto, že automobilové součástky putují do Spojených států a ze Spojených států několikrát, než skončí v hotovém produktu. Upozorňuje Chananová. Nvidia by se podle ní mohla potýkat s rostoucími náklady kvůli vyšším cenám dovážených polovodičů. Přesto její dominance v oblasti čipů pro umělou inteligenci podle stratéžky dává velkou sílu. Apple je nejvíce vystaven riziku, přičemž Čína hraje klíčovou roli v jeho dodavatelském řetězci iPhoneů, MacBooků a dalšího hardwaru. 10% clo na čínský dovoz by zvýšilo výrobní náklady, což by donutilo Apple buď zvýšit ceny nebo snížit marže. Vysvětluje Chananová. Zranitelná je podle stratéžky také Tesla, protože dováží baterie a komponenty z Číny, což zvyšuje náklady na výrobu jejich vozidel. Ocenění Tesly se však na společnost dívá mnohem více než jen na to, že je výrobcem automobilů. Doplňuje Chananová. Pro Audio připravila Izabela Vaverková. Nejvíce se tedy propadla druhá nejvýznamnější kryptoměna Ethereum, která v důsledku Trumpem zavedených cel propadla o hrozivých 26,53%. Investoři do této kryptoměny tak přišli o ohromné finanční prostředky. Byl to podle agentury Bloomberg největší jednodenní pokles této významné kryptoměny v procentech od 19. května 2021. Podívejme se ještě, co na to říkají někteří influenceři. Pojďme se podívat na ty zajímavosti z toho včerejšího dne. Úplně první, tak mám právě takovou kuriozitu. A to jsou data ohledně likvidací, kdy už sami o sobě ty data, které reportují právě analytický nástroj jako CoinGlass, tak jsou dost šílený. Dohromady přes 2 miliardy likvidací. Ale už jsem viděl tady od Freedoma v chatu, kterýho mimochodem do Freedomlandu taky zdravím, že ty likvidace vlastně byly mnohem větší. A proč? Ono totiž burzy, jak vydal prohlášení CEO Bybitu, tak nedávají data, nefeedují data okolo komplet všech likvidací. A on očekává, že jenom na Bybitu tak byly likvidace přes 2 miliardy dolarů. Teda ty všechny, co jsou reportované na trhu, kolik lidí si myslí, že bylo vlastně z toho trhu ztraceno v uvozovkách, nebo spáleno na shortech, spáleno na lancích primárně, takže bylo to číslo, co bylo jen a pouze na trhové burze. No a Bybit je i v objemu derivátů až druhý po Binance s cirka polovinou a hned několik dalších burz tak má podobný objemy za posledních 24 hodin. Takže právě Benzo, což je jeden ze spoluzakladatelů Bybitu, očekává, že ty likvidačky byly až 8 až 10 miliard dolarů, což jsou fakt jako šílený čísla, které se nedají srovnávat ani s COVID crashem nebo s FTXkem, kdy Cointelegraph třeba reportoval právě ty 2 miliardy podle CoinGlassu a už v tu dobu to byly takhle jako extrémní titulky. Takže to jenom tak na úvod, abyste si dokázali představit, jak velký průšvih to včera byl pro právě spoustu přepákovaných traderů a jak moc prudký ty propady byly, protože třeba na Ethereum v noci tak prakticky nebyl, kdo by nakupoval třeba 10 minut v kuse. Ta cena prostě jenom střemhlavě letěla dolů a nikdo nebyl ochotný tam ty limitky dát až k nějakým 2100, 2200 dolarech. Výsledek celé akce Trumpova cla je tedy dokonalé ožebračení investorů do kryptoměn. A také ožebračení států, které jsou Trumpovými cly zasaženy. Trump dále uvažuje o vyhlášení cel na celou Evropu. Můžete si jen domyslet, jaké negativní důsledky pro Evropu to bude mít. Takže účel a cíl velkofinančnické košer mafie je opět splněn. A tato velkofinančnická košer mafie opět ukázala, jak ovlivňuje světové finanční trhy i trhy s kryptoměnami. Tato finančnická mafie a vládci světových peněz tím pádem opět ukazují, kdo je tady pánem a kdo rozhoduje o globálních finančních tocích.
Tyto dvě ohromující akce, tedy první akce DeepSeek a druhá akce Trumpova cla, následovaly rychle za sebou a byly spuštěny na nic netušící investory, kteří tímto přišli o doslova miliardy dolarů. Košer ředitel na světa si opět spokojeně mne ruce. Další podobné finanční operace mají zákulisní finanční hráči a zákulisní finanční mafie jistě dopředu předem připravené. Z tohoto důvodu všem rázně nedoporučuji, aby své finance investovali do takto rizikových aktiv, jako jsou například akcie firem, a také, aby své peníze neinvestovali do kryptoměn. Tolik k dnešnímu tématu. Názor na tyto věci si udělejte sami. Nikomu nic v tomto videu nevnucujeme. Klidně pište vaše názory pod toto video, co si o tom myslíte vy. Děkuji vám za pozornost a za sledování videa.